Statistiky nehodovosti ukazují, že čím dál více bouraček zaviní seniori za volantem. Proč to tak je a jak co nejmíň ohrožovat sebe i okolí, tak to je téma pro dnešní Vaše peníze. Vítejte u nich. Nevěří si, bojí se, zmatkují, jezdí příliš rychle nebo příliš pomalu a neznají nejnovější předpisy. Spousta starších řidičů se necítí za volantem úplně komfortně. A jak jste na tom vy? Ptali jsme se v ulicích Brna. Jsem v pohodě, řídím dobře, vidím všechno. Řídím rád, baví mě to. Já jezdím už dlouho, jezdím ráda a jsem si jistá. Ne, já už bych neřídila. Je mě 86 roku a asi v 75 jsem přestala. Řídím, ale nerada ve městě a řídím pomalu. Já jsem nacvičený, jako být dosti pozorný už z toho, že jsem lítal jako pilot. Takže tam to bylo ještě tvrdší, takže pro mě auto to je pohodička bez problémů. Kolik vám je? Mně bude za 3 měsíce 80 let. Jak jsou na tom seniori s řidičskými schopnostmi a znají vůbec zákon o silničním provozu, tak to už je otázka na majitele autoškoly Františka Šimka. Dobrý večer. Helejte, on je to člověk od člověka. Některý senior jezdil celý život a jezdí pořád a tomu by prospělo hrozně, kdyby se buď sám přiměl a přečet si ten zákon 361, a nebo kdyby existovaly nějaké doškolovací kurzy jenom z pravidel. Takový člověk nepotřebuje jezdit, ale potřebuje zjistit, co je novýho v těch pravidlech. To, za to bych se i přimlouval, ale když je potom člověk, který 30 let nejezdil, a najednou potřebuje jezdit, tak ten prakticky začíná od začátku. Někdo říká, mně budou stačit jedna nebo dvě jízdy, ale v podstatě je to celý nový kurz. Pane Šimku, jakých chyb se seniori při řízení dopouštějí nejčastěji? Jsou takový lidi, kteří jezdí tak, jako se jezdilo před těma 20 lety. Na rozjet se co nejrychleji zvejt pryč, vůbec neuvažují, takže někdo by tam mohl z boku věc, někdo by mohl na přechodu vstoupit do vozovky. Takovýhle věci jim úplně chybí. Takže to si myslím, že je takový nejzávažnější. Umravnit je, aby jezdili pomalu, aby se rozlíželi, aby předvídali takovýhle věci, aby dělali. Pomohlo by třeba, kdyby senior, který dlouho nejezdil, si předtím, než znovu usedne za volant, udělal třeba nějaké kondiční jízdy? Rozcvičí se to, co by asi udělal pokoutně někde sám s nějakým velkým rizikem, tak každého seniora přivítám v autoškole, když je tak zodpovědný, že pod nějakým dohledem to chce absolvovat. To si myslím, že je dobře. Ty seniori, kteří jezdí pořád, to znamená 70 letý, jezdí celý život, ty kondičky ani nepotřebují. Tam by stačilo se trošku zaměřit na ty pravidla. Ale ten, kdo dlouho nejel, tak ten by to měl absolvovat úplně samozřejmě. Ale asi to nejde nějak paušálně nařídit, aby od nějakého roku se muselo, to si myslím, že by bylo špatně. Já už jen dodám, že cena kondičních jízd se samozřejmě v autoškolách liší, ale běžně byste se měli vejít zhruba do 1000 koruny za jednu lekci. Připomeňme si na závěr, jaké doklady u sebe řidiči musí mít. Violeta Siřišťová nám vysvětlí, jak je to nově se zelenou kartou, řidičským průkazem anebo právě stále povinným dokladem o zdravotní způsobilosti pro řidiče ve věku přes 65 let. Co se týče pojištění u tuzemských vozidel, není nutné vozit zelenou kartu, protože si policisté údaje ověřují u kanceláře pojistitelů. U cizích vozidel je však zelená karta vyžadována. Pokud má řidič platný český řidičský průkaz, nemusí ho mít u sebe. Totéž platí pro osvědčení o registraci vozidla, pokud je vozidlo zapsáno v registru silničních vozidel. Profesionální řidiči pak nemusí mít u sebe průkaz o profesní způsobilosti, pokud tato informace je zapsaná buď v řidičském průkazu nebo v centrálním registru řidičů. Řidiči starší 65 let však musí mít doklad o zdravotní způsobilosti a pravidelně podstupovat lékařské prohlídky. Při silniční kontrole je řidič na vyzvání povinen předložit tyto doklady policii. A to bylo pro dnešek už doopravdy všechno. Přeji všem řidičům i jejich spolujezdcům šťastnou cestu a naviděnou zase zítra anebo někdy jindy u dalšího dílu pořadu Vaše peníze. Hezký večer.